Tak kapitáne, na závěr máme za sebou poslední sezonu divizi. Každopádně sestupujeme, to už jsme viděli před zápasem, nicméně dneska 4-0 s Tachovem, uzavřenou porážkou, gól jsme nevstřelili, 4 dostali. Jak bys to ten zápas krátce pro diváky zhodnotil? Tak k tomu zápasu jenom krátce, já si myslím, že v začátku jsme tam měli 2-3 šance, tam kdybychom je zaskočili po té delší cestě, tak si myslím, že by z toho mohlo být vítězství nebo remíza, a potom nedali jsme a pak se už projevila ta jejich kombinační zdatnost. Já osobně s Tachovem jsem hrál 2x a považuji za jeden z nejlepších týmů v soutěži. Pouze mě přišlo, že lacině inkasovali z toho, co jsem viděl jako v předchozích zápasech, ale směrem dopředu jsou výborní a tam bych je řadil prostě do horní trojky. Máme skončenou sezonu, jak bys ji zhodnotil, Jirko, kapitán týmu, jak jsi to viděl? Tak já si myslím, že jako předně bych chtěl poděkovat trenérům Martinu Kuchařovi, Petru Pavelkovi a nezapomněl bych ani na Jirku Formánka, který nás vedl ve čtvrtině sezóny. Myslím si, že trenéři odvedli maximum, myslím si, že je to dalších 30 zápasů zkušenosti pro ten mladý kádr, který by se jim měl hodit do další sezóny. Samozřejmě vždycky je smutný sestoupit, myslím si, že těch příčin je víc. Na podzim jsme se potýkali s extrémně širokou marotkou, kde si myslím, že jsme ztratili ty rozhodující body z těchto důvodů. Pak tam byly nějaké externí faktory, kterými nedokážeme ovlivnit. Ty nás taky připravili o pár bodů. A já bych tu sezónu samozřejmě vždycky smutný sestoupit, ale tvoří se tady nový tým a já věřím, že tenhle tým, z nichž prostě 8 hráčů, co tam dneska byli, může hrát dalších 15 let, tak má na to, aby třeba v horizontu 3-4-5 let se do té divize vrátili. Ty jsi podával po celou sezonu výborný výkony, na tebe byla chvála ze všech stran. Jak jsi tu sezonu užil, Jirko? No tak jsem k tomu, že jsem týmový hráč a myslím si, že poprvé sestupuju v sezóně, kde jsem odehrál většinu zápasů, tak samozřejmě a z té týmové stránky spokojenost není, z té osobní stránky. Brankář je tam od toho, aby něco chytil. Jsem rád, že to tak cítil jak tým, tak fanoušci, že jsem pomohl k tomu, abychom, myslím, to jaro odehráli důstojně a žádný zápas jsme nedali zadarmo. Každopádně před náma je pražský přebor a myslím si, že i z kabiny a z mužstva je cítit, že tohoto mužstvo, pokud zůstane pohromadě, tak jeho perspektiva určitě je velice zajímavá pro novou sezonu. Já v této chvíli, abych pravdu řekl, nedokážu vůbec odhadnout kvalitu pražského přeboru, protože jsem v něm další čas nepůsobil, buď jsem hrál divizi nebo ve středních Čechách přebor, takže nevím, vůbec nevím, kam se tenhle tým zařadí, ale myslím si, že opravdu v tom horizontu 3-4-5 let, pokud zůstane pohromadě a hodně se doplní třeba jedním, dvěma hráčemi, tak by měl hrát roli směrem zpátky k té divizi. Jirko, děkujeme a těšíme se na další výborné výkony v brance přední kopaniny. Já děkuji všem fanouškům a bylo mi ctí. Díky. Bohuslav Strnel, Bohušku, dneska porážka 4-0, ale myslím si, že zvláště v té první půli tam byly šance na to, aby ten zápas se mohl vyvíjet jinak, pokud by třeba i si měl trošku štěstí v tom zakončení, protože tam byly možnosti, které byly velice zajímavé. Jak jsi to viděl? Já už nevím, co bych tomu řekl. Prostě máme, kdybychom dali prostě tři tutovky, které jsme měli, prostě jsme šli sami před golmana a nevroměli jsme to, takže to určitě ovlivnilo zápas, ale už nevím, co bych tomu dodal. Jako to je prostě každý jde zápas to samý, už máme prostě pátý, šestý zápas po sobě spoustu šancí a nedáme góly. Nehledě na to, že já se prostě trápím v té střelbě a teď mi to prostě nešlo. Nic jiného k tomu asi nejde říct. Každopádně diváci ocenili tvoji produktivitu v této sezóně, kdy i v pokročilém věku a bez mnoha tréninků stále si nejvším střelcem týmu a při střídání v závěru utkání si sklidil aplaus tribun, takže to tě určitě potěšilo? No, tak to potěší asi každýho, kdo trošku hrál fotbal nebo prostě něco takový dlouho hrál. Góly mě samozřejmě těšej, mohlo jsem jich dát mnohem, mnohem víc, bylo by to asi zajímavější, ale těším, že jsem porazil Jandise.
který se na to teda těšil moc, ale odskočil jsem mu ve dvou zápasech a pak už se to dalo uhlídat. No ale tak říkám, já jsem měl spoustu šancí, Jandy se dostává do toho jenom vysloveně ve standardkách a myslím si, že odved spoustu své práce ve Burny. Ty jsi na Kopaně zažil už hodně sezon, většina z nich byla příjemnějších než tahle ta, která zřejmě pro tebe bude i premiérová na Kopaně sestupová, nicméně jak bys ji zhodnotil? Tak já zhodnotil, já nechci moc hodnotit, já klukům děkuju, protože snažili se, bojovali, hlavně ten začátek toho jara byl od nich výborný, kromě Doubravky, která se teda vysloveně nepovedla, ale jinak prostě ten zbytek toho dojanem do nějakého 15. 13. kola. Prostě ty poslední 4 kola se nám třeba nepovedly, ale kluci bojují, snaží se, jsou mladí, je to prostě vidět, že prostě děláme spíš mládežnické chyby. A je to prostě o zkušenostech, no, tak jako divize je boj a zase boj, a jestliže prostě někdo odmítá bojovat a nechce se mu prostě do soubojů, tak v tomhle soutěži prostě nejde uspět. Užil jsi divizi, která trvá na Kopaně 4 roky a ty jsi v ní většině zápasů prostě tady fungoval a hrál, a tak jak jsi to měl, jaký je tvůj pocit? Tak moje hlavní věc byla prostě, že jsem přijdu hlavně hrát za Bčko. Vzhledem situace, prostě jak se to vyvinulo, tak jsem prostě zůstal v Ačku a já jsem samozřejmě rád, že jsem mohl hrát za divizi zase, ale už to prostě nebylo ono, tím, že člověk netrénuje a má jeden trénink v týdnu, tu divizi prostě nejde hrát bez trénování. Jo, jako možná odvedu nějakou svoji práci, ale prostě chybí mi výbušnost, síla, rychlost. Je to prostě, rychle to upadá. Jo, a možná v nějaký nižší soutěži samozřejmě ještě asi budu vynikat, protože postavu a nějaký výběr místa asi mám, ale samozřejmě já jsem rád. Jo, pro mě to byla čest, že jsem si mohl zase zahrát divizi i v tomhle věku, prostě, kdy už mi to nejde moc a kdy prostě ty nohy do úterka jsou prostě dřevěný a mám toho plný zuby. Byl jsem strašně rád a třeba si ty kluci od toho něco odnesli, že prostě je nějaká možnost toho něco dosáhnout i prostě v takovém věku. Bohuš Trendl, legenda klubu, nejlepší střelec téhleté sezony a učitel pro všechny spoluhráče ve svém týmu. Boušku, já myslím si, že bys měl zakončit to pozitivně a ne prostě negativně. Já myslím si, že sezona je pryč a přestože prostě se nepovedla výsledkově, tak prostě bylo to spousta zase nových věmů a já ti děkuju za všechny fanouši Přední Kopaniny, že jsi do toho naskočil a nebál se z toho a díky a doufám, že ještě v dresu Přední Kopaniny tě uvidíme v řadu zápasu rozdávat radost. Tak já uvidím, jak se mi to povede. Teďko prostě já jsem strašně rád, že to tak dopadlo, jak to dopadlo. Je to prostě fotbal a sestup je to můj druhý v životě. Není to samozřejmě žádná oslava, ale já to beru pozitivně. Je to zkušenost a člověk zase musí myslet víc dopředu a bude se víc snažit o to, aby zase příště třeba se povedl postup. Děkujeme, Boušku. A taky. Martine, dneska porážka s Tachovem na závěr divize 0-4. Krátce k zápasu. Jak jsi to viděl? Nezvládli jsme to ve obraně, no. Tam jsme dělali hodně chyb, oni si s náma dělali, co chtěli prostě a celý tým, ale hlavně my jako v obraně jsme prostě propadali a prohrávali jsme souboje a prostě oni nás trestali, no. My jsme sice měli šance, ale dostat 4 góly, to je dost, no. Každopádně divize končí neúspěchem, sestupem, nicméně asi hodnocení by nemělo být negativní. My jsme to jaro zvládli, pro řadu fanoušků jsme byli už předem jasně odsouzený k sestupu a my jsme hráli vyrovnaný zápasy. A jak ty si na to nahlížel, na to jaro, který proběhlo? Tak jaro bylo dobrý, no, tam jako tu soutěž jsme si jako zkazili podzimem, že jo? Tam ten podzim rozhod. Pak zimně prostě jsme nějak potrénovali, jo, prostě řekli jsme si, že nemáme co zkazit. Šli jsme do toho, první zápas byl hrozný, ten nevyšel, ale potom už jsme si to vyříkali, bylo to lepší. No ale bohužel byly zápasy, kdy prostě jsme mohli dosáhnout na body, vyhrát, bod sebrat, ale bohužel takovou tou naší dětskou hrou, ale jako od všech, jo, to nebylo prostě, že tam prostě dělají chyby, já nevím, mladí kluci nebo to, ty chyby prostě dělal jsem je já, dělal je prostě každej, no a pak v celku to bylo tak, že prostě jsme ty body nedělali a bohužel jsme skončili tam, kde jsme skončili.
Nicméně, ty jsi byl u toho, když Kopanina postupovala přes 4 lety do divize, pak si odešel z Kopaniny a teď si vlastně závěr divize na Kopanině stihnul. Jaký jsou pocity tvoje, když si ten postup vybojoval a teďka si u toho, když zase tu soutěž ztrácíme? Řekni fanouškům, jak to cítíš? No, bojím se toho to říct, ale bojím se, jestli to není mnou, jako. Protože jako, tady se hrála 3 roky divize. Martine, to určitě ne. Hrála se tady divize prostě 3 roky, myslím si, že slušně prostě na to, jaký tady byly manšafty a to, hrál se střed tabulky, jo, a bylo to, no, pak jsme sem přišli, nebo já jsem sem ještě přišel s Mírou Wernerem a očekávání byly veliký, ale najednou, jako jo, po podzimu jsme měli 7 bodů a jako já jsem to nezhodně těžce a no a tak pak se to nějak srovnalo, no a teď už to bylo takový, že už jsme věděli, na čem jsme a tak jsme to nějak dohráli a těšíme se na přebor. Martine, ty seš prostě kluk, který tady odehrál spoustu sezon a prostě patříš tomu klubu, myslím si, že asi si nikde neodehrál to, co si odehrál na přední Kopanině a v tvojí kariéře Kopanina bude na naprosto předním místě, ať se děje, co se děje, takže prosím tě, ty uvažuješ o odchodu z Kopaniny po této sezóně, nicméně tvoje pocity, pokud ten odchod teda bude následovat, tak určitě jak tvůj vztah ke Kopanině a ke klubu jako takovýmu určitě pozitivní. Tak to samozřejmě, že jo, tak jako prostě tady jsem prožil kus svého fotbalového života, nebo víceméně celý, dá se říct, takže jako jednoznačně pozitivní, no o to víc mě to mrzí, že prostě dneska asi to vypadá, že prostě to byl poslední zápas můj, takže o to víc mě mrzí, že jsme prohráli 4-0, že jsem zaviděl penaltu, jo, prostě mrzí mě to, no a bohužel jako dá se nic dělat, no tak uvidíme, no. Martin, máme tě rádi. Přední Kopanina je klub, který prostě vždycky bude říkat, že Martin Janda patřil mezi plíře sestavy, kdykoliv tady hrál a určitě buď pozitivní, neber si to zle. Děkujeme ti. Pozdraví od faninek našich, od našich faninek a držíme palce v další kariéře a kdyby třeba se spojil s naším klubem, budeme rádi. Já taky moc děkuju a mějte se všichni krásně.